Já jsem Ivan a jsem lídr Pirátů. Já jsem Vítek a jsem lídr Starostů. A my jsme vám dneska chtěli představit jeden autobus, kterýmu říkáme Schwindelbus. Lidi mají někdy krátkou paměť a my jsme proto vyrobili takovejhle autobus, který by měl připomenout ty největší fixly a švindly minulý i tady té vlády. A protože ten autobus dojede do regionu, tak s ním teď asi měsíc budeme objíždět regiony a ukazovat, kde jsme a kam bychom chtěli, aby se naše země dostala budoucnu. Tak se na něj pojďme podívat, protože ta lidská paměť a ta politická obzvlášť je velmi, velmi krátká. Tady máme toho vrchního, hlavního tasemníka, kterým je jednoznačně pan premiér Babiš. A začal bych tady dole, protože to je to nejsmutnější číslo. 30 tisíc mrtvých. To je číslo, které prostě za touhle vládou a za tím chaosem, který předváděla, jednoznačně jde. Dodám k tomu 100 tisíc podnikatelů, kteří museli zavřít svoji živnost. Roztáčející se inflační spirála, s kterou tahle vláda vůbec nic nedělá, ale to není všechno. Superministr Havlíček, 4 srážky vlaků za poslední 2 roky. 7 mrtvých, 98 zraněných. A kde je výběrové řízení na zabezpečovací systém našich drah? Zase někam zmizelo. Podívejme se na ty rybičky tady. To je Bečva. Otrávená Bečva, kde vláda nechtěla dopustit, abychom to ve sněmovně jakkoliv vyšetřovali. Kdo ji otrávil, jak se chovala inspekce životního prostředí. To všechno bychom samozřejmě chtěli veřejnosti říct, protože my tyhle věci tajit rozhodně nebudeme. No a tady na druhé straně máme paní ministryni Schillerovou, pravá ruka Andreje Babiše, dřív paní, která tak trochu kryla jeho kejkle, když byl na ministerstvu financí a není asi nejviditelnější postava vedle pana premiéra hnutí ANO. No, jinak paní, která představila rozpočet 390 miliard schodků na příští rok a řekla, že s tím dokáže žít, no, ale žít s tím budeme hlavně muset my a naše děti. Když si vezmeme její historii zaklekávání na podniky, ale i to, že v důsledku covidu spousta živnostníků a firem musela zavřít svůj biznis, je to špatná vizitka. A ani v tomhle případě to sorry jako skutečně nestačí. Je to její vina, je to její nezodpovědnost. A pak tady máme třeba, to byl zajímavý fenomén covidu. Kdyby se tak stalo za dobu vlády 4 let hnutí ANO a sociální demokracie, ale v době pandemie, v době největší zdravotní i ekonomické krize, to byli 4 ministři, kteří se otočili na postu ministra. Takhle se skutečně pandemie řídit nedá. Ať to byl pan Vojtěch, který ho pan Babiš odvolal za neschopnost, pan Primula, který se scházel po nocích s divnými lidmi, pan Blatný byl spíše takovou obětí, pan Arnberger nevěděl, kde končí jeho podnikání a začíná jeho práce na ministerstvu. A máme tady zpátky Adama Vojtěcha. V průzkumech veřejného mínění vychází jako sympatický a oblíbený, proto je to pravděpodobně on, kdo se vrátil v uvozovkách dořešit onu zdravotní krizi v České republice. Takže tohle je jenom ukázka posledního roku vlády Andreje Babiše a výměnu ministrů na nejdůležitějším postu v době epidemie COVID v České republice. Spousta zajímavých exponátů, podívejme se na ně. Toasty za 100 milionů, skvělý, jistě inovovaný a mnohem chutnější chléb z pekárny Penam. Tady vidíme vodu. Trochu kalná, špinavá. To je ta voda z Bečvy. Takhle to tam teď vypadá. Kůrovcové dřevo. Pan premiér zjišťuje, jak ten zlý brouk udělá. Tohle je výsledek. Pojďme se podívat na Vysočinu i do jiných částí naší republiky. Skvělý exponát. Akci. Chce koupit každý. Respirátor 1 kus za 777 korun. No, nekup to. Pokračujeme dál. Deníček, který už se proslavil. Pan Faltýnek si zapisoval různé poznámky, ne úplně o své politické práci, tak trochu o biznisu. Takhle nějak ten deníček vypadá. Tak v našem muzeu máme i smutné exponáty. Pan premiér křičel do světa best in covid, chtěl řešit zahrádkářský zákon místo pandemie a když mu to občanští aktivisté chtěli v Průhonicích připomenout a na jeho usměvavou podpisovou akci mu na zem nakreslili kříže,
tak se po nich prošel. Ono vůbec s tou pietou je to v České republice u některých lidí takové zvláštní. Tady je třeba originální pietní kelímek, kdy se vedení Pražského hradu s panem prezidentem rozhodlo zapálit v upomínku obětí 29 711 plastových kelímků s čajovou svíčkou. Smutný a nedůstojný. Tady je můj oblíbený exponát, on je podobný exponátu, který máme i tamhle naproti. Někdo by mohl říct, že to je prázdná vitrínka, protože v té vitrínce, všichni vidíte, je to lustrační osvědčení Andreje Babiše, zvaného též mezi některými kruhy agent Bureš. A když přeskočím na druhou stranu, tak tady je taky prázdná vitrínka. To je pro změnu, a to je důležité se na to zaměřit, majetkové přiznání nyní již bývalého ministra pana Arnbergera. A takhle bychom mohli pokračovat. Tahle vláda má toho na triku skutečně hodně a myslím si, že je čas toto ukončit. A ta šance je skrze volby, které budou už za několik málo týdnů. My chceme týhle zemi vrátit budoucnost. Takže pamatujme si ty věci, opustme to muzeum zmaru a podívejme se, co nám ta opravdová budoucnost může skutečně přinést.